Pavel Harčár jako první dnes v našem studiu. Pavle, tak vím, že to bude asi smutné hodnocení z vaší strany. Vůbec jste se nedostali do zápasu, přitom trenér Benáček říkal, jedeme do Pardubic vyhrát, hrajeme o playoff, ale nevypadalo to tak. Čím si to vysvětluješ? Tak samozřejmě každý zápas, v každém zápase chceme vyhrát, do každého přistupujeme prostě s celým větší koncentrací, ale myslím si, že k tomuhle jsme přistoupili právě s, jako, s malou koncentrací a to byl asi ten hlavní důvod, proč to skončilo tak, jak to skončilo. Jak moc bylo frustrující, že v podstatě ty střely vám nepadaly, 11 bodů v první čtvrtině, 11 ve druhé půli se to moc nezlepšilo, drtivá většina střel byla krátkých na přední obroučku, jak to bylo frustrující, jak bylo těžké s tím hrát? Tak nevím, je to třeba prostředím tady, jaký větší hala, nejsme na to zvyklí, ale na to se nemůže vymlouvat. Prostě nějaký střely padají, nějaký ne a s tím se musí počítat, tak teď to prostě nepadalo, nám to nepadalo vůbec, Pardubicím právě naopak spadlo všechno, takže je to těžký s tím takhle hrát. Kdyby si měl říci, bylo to spíš, dejme tomu, pečlivou, precizní pardubickou defenzivní fází, nebo spíše vaším pojetím v útoku, které nám někdy přišlo až příliš individualistické? Řekl bych, že hrajem asi dost jakoby, rychle v útoku, že nedržíme balón celých, nebo ne celých 24 vteřin, ale co nejdýl a potom právě ten soupeř dá jako víc bodů, protože má zase víc času na ten svůj útok. Pavle, díky za tvoje hodnocení, ať se daří v dalších zápasech. Jo. Děkuji moc, díky. A já poprosím Lukáše Kotase, pochválím vedoucího týmu Martina Šorfa, protože přesně Lukáše Kotase jsem si zcela logicky dnes přál. Tak, Koty, vítej. Opatrně tě budu zdravit, nechci ti moc pochroumat tvojí pravou zlatou pravou ruku dnes. Tak nejdřív mě řekni, já už jsem na tebe přenosu prozradil, že jsi se zřejmě včera velice dobře naladil se Štěpánkem na tom podvečerním výletě nebo v té kavárně, kde si Štěpánek tak dobře pohrál a ty jsi si dobře pohrál dnes kolínskou obranou, tak jak se cítil? Dneska to bylo, myslím si, od začátku zápasu jsme byli ve velké pohodě. Věděli jsme, že se nám nedařilo posledních pár zápasů a teď jsme k tomuhle utkání chtěli přistoupit opravdu zodpovědně, protože za prvé je to náš poslední zápas v aréně a za druhé, kdybychom v tomhle zápase ukázali jakoukoliv slabost, tak Kolín je tým, který toho dokáže využít a to jsme nechtěli. Myslím si, že úplně od začátku jsme měli ten zápas pod kontrolou a nebyl zápasem moment, kdybychom byli v úzkých. Ty jsi zmínil, že to je poslední zápas v aréně. Bylo to třeba i součástí té předzápasové motivace, protože my jsme v aréně asi měsíc a půl nehráli zhruba, přitom to docela padalo. Dnes na dopoledním tréninku jsme se tu po měsíce a půl objevili. Je to poslední zápas zase na dlouhou dobu, až případně do příští sezóny. Bylo to i nějakou součástí předzápasové motivace rozloučit se s arénou kvalitním výkonem? Peťa Bohačík to před zápasem na poradě zmínil, že se chceme rozloučit vítězně s dobrým výkonem, což se povedlo a je to takový symbolický, možná, že už mnozí z nás tady hrát nebudou, takže jsme se opravdu chtěli rozloučit dobře. Zmíním Derela Bryanta, protože to je hráč, který je nejlepším střelcem ligy. V posledních 7 zápasech 25 bodů na zápas, v posledních 3 dokonce přes 30 bodů jeho průměr. Dnes se v podstatě vůbec neprosadil. Střelba z pole 2 proměněné z 18 pokusů, drtivá většina těžkých střel. Nakolik se podařilo naplnit tu předzápasovou strategii, pokud jde o jeho obranu? My jsme jednoznačně viděli, že to je hráč, který Kolín v posledních zápasech táhne a Chtěli jsme ho eliminovat, myslím si, že El od začátku odváděl na něm výbornou práci a jak už si řekl, on, myslím si, že těch lehkých střel otevřených tam měl hrozně málo a taky podle toho vypadalo jeho procento a bohužel je to tak, když se takovýmu hráči nedaří, tak to strhne celý tým tomu negativu a on naopak to pořád tahal, pořád se snažil střílet a ostatní hráči podle mě mohli být trošku frustrovaní, protože neměli míč a stejně ani nedávali koše. A poslední věc, velmi vydařený večer, jak týmově, protože to byl výborný týmový výkon, tak i osobně, trojky 5-5, 19 bodů, tak jak pardubický kapitán stráví dnešní večer, jak se odmění za dnešní výkon? Uvidíme. Uvidíme, co manželka přichystá. Trošku jsem tě možná zaskočil, ale nic nejako ty, ještě jednou gratuluju. Děkuju a zdravím fanoušky Bexa TV. Ten zápas jsme měli pod kontrolou v podstatě od začátku. Nakolik se nám, dejme tomu, podařil ten rozjezd tak, jak jste chtěli, tak jak bylo v tom předzápasovém taktickém plánu? Tak v taktickém plánu nebylo nějaký, že bychom chtěli víc o 20 v poločase nebo něco takového, ale chtěli jsme do toho zápasu vstoupit co nejlíp, což se nám povedlo. Chtěli jsme zastavit jejich amerického rozehrávače Bryanta, což si myslím, že se nám taky dařilo. A díky tomu oni ztratili kvalitu v útoku, že on to tolik netahal a neskoroval tolik bodů jako v předešlých zápasech. A tak jsme měli náskok a potom už jsme to udrželi a navyšovali dál a dál. Kdybys mohl říct, jak se brání Bryant, který je hodně aktivní, moc neváhá hrát s míčem na koš, jak se brání?
Není to moc lehké bránit zrovna tady ty americké rozehrávače, všichni jsou, mají neskutečnou dynamiku v nohou, jsou rychlí, mají rychlou změnu směru. Ale přišel mě dneska takový, že z začátku, že jsme na něj chvíli nastoupili a pak už se mu nějak moc nechtělo, tak už to pak bylo docela dobrý. Třetí čtvrtina, pojďme se o ní trošku pobavit. My jsme s tvojí sestrou Anetou, která spolu komentovala, hovořili o tom, že podobný vývoj měl nedávný zápas se Svitavama, kdy v podstatě Pardubice vedli po prvním poločase taky značným rozdílem, ale ta druhá půle už tak kvalitní nebyla. Mluvili se třeba i o tom, jaká byla v podstatě ten plán do druhé půle, aby se něco podobného neopakovalo. Tak přesně o tomhle jsme mluvili v šatně v poločasové přestávce, nechtěli jsme to dopustit jako právě se Svitavama, když jsme taky měli skvěle rozehraný zápas a pak k nás dotáhli a zbytečně z toho bylo drama. Ale dneska se nám povedlo do toho vstoupit mnohem líp, byli jsme koncentrovanější a nepustili jsme soupeře se nějak dotáhnout a bylo to v pohodě. A úplně poslední věc, na kterou se tě ptám, sestra říkala, že jsi dobře naladěný na zápas, protože maminka dobře uvařila v oběd a sestra dobře napekla, takže co jsi měl dobrého prozor, tak jak se naladil? Jo, tak mamka dělala bramborovou kaši s suzeným masem, to bylo výborný a s cibulkou, to mám hrozně rád. A sestra, když přijede takhle, jak vždycky nám něco napeče, jak napekla bábovku, a tak jsem si dal před zápasem a bylo to super. Super, takže věřím, že v podstatě takhle můžou pokračovat pořád. Díky moc za rozhovor. Jo, děkuju moc.